je ochoten tyto své společníky hodit přes palubu. Mluví o nich takto. Vytvořila se situace, že tito spiklenci mohli počítat s tím, že by na celostátní konferenci strany mohli dostat většinu, provést velezrádný převrat ve straně a tím také ve státě a uskutečnit své cíle. Učinit Československa zmaršalizovanou zemi. O svých vlastních cílech jste to mluvil, Rudolfe Slánský. Ale v jednom jste měl přeci tehdy pravdu. To, když jste říkal, je pravdou, že každý nepřítel se snaží maskovat, předstírat souhlas s politikou strany, ale zkušenost nás také učí, že nepřítel, i když se sebevíce snaží maskovat, přece nějak a v něčem ukáže svoje cizí nitro. Maskovat jste se mohl a přece nakonec vaše cizí nitro bylo odhalen. Nebo takový Frank, váleční zločinec, velezrádce, vedle toho také zloděj a podvodník. Na zasedání ústředního výboru v únoru 51 měl troufalost hovořit o tom, že prověrka v roce 1950 měla přispět k dalšímu očištění strany od lidí nečestných, od lidí se špatnou minulostí, od kariéristů a všech těch, kteří do strany nepatří. Jaké drzosti bylo třeba k tomu, aby o tom hovořil právě Frank? Tento ničema, který se vyšpal za pomoci svého náčelníka na jedno z nejvyšších míst ve straně. A tak bych mohl jít od jednoho ke druhému a konfrontovat jejich farizejská slova, která dříve pronášeli z jejich zločiny odhalenými v tomto procesu. Neštítili se skutečně žádného podvodu. Klamali při svých projevech všechny. Podváděli stranu a její volené orgány. Podváděli předsedu strany Klementa Gottwalda, podváděli při kádrových opatřeních, v hospodářských otázkách, při sestavování podkladů pro uzavření mezinárodních smluv, prostě na každém kroku. A v případě potřeby dovedli se zahalovat kouřovou clonou. Když se ozývali hlasy lidu proti sionistům, spustili pokřik o nebezpečí antisemitismu, aby zakryli, že prosazují třídní zájmy židovské buržoázie a spojují se přes světový sionismus s americkým imperialismem. A co hlavního? Kryli se legitimací člena komunistické strany. Tou rudou knížkou, o níž zpívá náš básník S.K. Neumann. Marně se maskovat. Marně své podlé činy halili do krásných slov. Strana, rodná strana pracujícího lidu, komunistická strana Československa v čele s prezidentem Gottwaldem včas rozdrtila tuto zrácovskou bandu. Náš lid nemůže být dosti vděčen soudruhu Gottwaldovi za to, že s bolševickou prozíravostí a rozhodností soustavně mařil zločinné úklady spiklenců o osudy republiky, že naplnil skutkem svá bolševická slova na zasedání ústředního výboru strany v únoru 1951. Ještě žádnému z agentů a zrádců u nás stromy do neme nenarostly a nenarostou. Nakonec na každého z těchto lotrů dojde. Na každého dojde a každého stihne zasloužený trest. Československo nebude druhou Jugoslávii. Jaký to řetěz otřásajících zločinů. Avšak přes rafinované spiklenectví a záškodnictví, přes lstivou obojednost a hanebnost svých prostředků nedosáhli svých cílů. Byli rozdrceni. Proč se tak stalo? A proč dnes sedí tato spiklenecká banda jako hnízdo pochytaných krys, nenáviděná, opovrhovaná všemi čestnými lidmi naší země, na lavici obvinění. Je to proto, že síla myšlenky socialismu, žhoucí vlastenectví všeho našeho lidu, jeho budovatelské nadšení, bezmezná důvěra k naší straně, jejímu vedení a soudruhu Gottwaldovi, vřelá láska k Sovětskému svazu, jsou nepřekonatelné. Spiklenci způsobili naší vlasti nesmírné, miliardové škody. A přece vítězně plníme plán. A stavíme nový krásný život pro nás i pro příští pokolení této země. Proti hrstce spiklenců stojí neotřesitelné úsilí
milionových mas, tisíce a tisíce plamených a hněvivých projevů našich pracujících, které došly do rukou soudu v posledních dnech, vyjadřují současně pevné odhodlání napravit v nejkratší době škody, které nám tyto zaprodanci imperialistů způsobili. A právě v tyto dny stovky závodů hlásí předčasné splnění 4. roku Gottwaldovy pětiletky. Veliký balvan byl odstraněn z cesty. Je uvolněna cesta k další mírové výstavbě naší krásné vlasti. Bdělejší, pevnější a kolem svého vedení a Klementa Gottwalda semknutější je naše komunistická strana, vedoucí náš lid ke šťastné budoucnosti. Občané souci, ve jménu našich národů, proti jich svobodě a štěstí zločinci povstali. Ve jménu míru, proti němu se hanebně spikli. Žádám pro všechny obviněné trest smrti. Nechť váš rozsudek dopadne jako železná pěst, bez nejmenšího slitování. Nechť je ohněm, který do kořene vypálí tuto hanebnou hlízu zrady. Nechť je zvonem, volajícím po celé naší krásné vlasti k novým vítězstvím na pohledu.